This is gonna suck. To si řekl každý divák, než kliknul na tohle video, vole. Dámy a pánové, zdraví vás Smejs a konečně jste se dočkali. Jdeme hrát The Walking Dead Season 2. Pokud jste neviděli moji první sérii, tak vám dám do odkazu popisek a tam si to můžete přehrát, ale varuji, vyžaduje to určitou psychickou trpělivost. You son of a... To je dobrotka, co? Mi se řeknu, můžu vás morálně podpořit? Run! Co? Bene! Nebudu plýtvat nápojema. Tohle bude bolet. Jo, bože, děkuju ti. Dobrý, ještě, že to nedělám já ho jenom budu držet, jo? Ty vole! Doufám, že si můžu zmáčknout ten knoflík. Pane detektive, případ uzavřen. Kterou budete konec konců potřebovat i u této hry. Nebudem to ukecávat a jdeme na to rovnou. Ale, psychopatka je zpátky. Panebože, co to je? Pan nostalgie, import pozice z první řady. Dobrá. Nemyslím si, že ta pozice, kterou to našla, je úplně dobrá, ale co už. Tak to je paráda, že si aspoň můžu nahrát svoje psychopatická rozhodnutí. Je, neboštíku. Panebože, to jsou vzpomínky na mládí, když jsem byl ještě mladý švlínek. Die! Moje oblíbené momenty. Akorát tam chybí jeden důležitý. Ano, přesně tady jsme skončili, to si pamatuju. Už se to ukládá, ještě se ani nezačala hrát, vole. Společnost, která zkrachovala, uvádí. Začínáme ptákama. To je blbé znamení. Jsem jako sama opuštěna. Vše, co zůstalo. To toho moc nezůstalo, ale již smrad jenom. Ježišmarja, oni ještě žijou. Já jsem zůstala s nima. Ona je těhotná. Clementine, a little help here. Nebudu mluvit. Zachováme starou taktiku. Ty jdeš na pány? Co si to myslíš o sobě? Feministka jedna i hajzly nám chcou vzít. Pane bože, tady uklízečka už nebyla aspoň minimálně 2 týdny. Můžu si vybrat, na které hajzl půjdu. Já chci na ten s lodičkou. Ajaj. How gross. Tak tady měl někdo pořádnou sračku. Zkusíme druhý. Pane bože, někdo zabil plyšáka, ne? No, tady to právě docela jako čistý záchod. Good. No one's here. Komu to říkáš? Guess it's safe to get cleaned up. Komu to říkáš? Trpím samomluvou. Víš, koho mi to připomíná? Budeme premiéři. A proč bych se umýval? Mě to sluší s tou krvavou skvrnou na rypáku. Je to jebák, nebo se mi to zdá? Podívat se na kohoutek. Tady někdo zapomněl zaplatit účet za vodu, vole. Nemůže se nic stát, když ho položíš vedle. Mohl bych si prosím vzít tu bouchačku? Ta hra se v mi snaží říct. Možná seš chytrej, ale ona je úplně tupá. Mně je úplně jasný, co se stane. Já vemu tu vodu a někdo přijde a veme mi mou bouchačku. Jak jinak? Aspoň je ta ženská vychovaná a šla na dámy. Ne, moje bouchačka! Asi jsem se prozradila. I see you. Vy jste pedofilka, co na mě koukat? Já tady kakám, já jsem si akorát nechtěla sednout. Get out here. Nezahrávej si s tímhle dítětem. Sakra, hraju to 5 minut a už mě jedno terorizuje. Však já se pomstím lidstvu. You got anything on you? Mám šušně v nosu, chceš? Look at all this junk. Shit, shit and more shit. Jseš na záchodech, co čekáš? Borče, hlavně bacha, jo? Jseš na dámách. Ok, soráč, jdu do píči. Vy jste si to prostě prohodili, ty jsi ta ženská v tom vztahu, že? Sakra, chlape, neříkej mi, že schytil kulku. Ten dlouho nevydržel, to jsem fakt nečekal, že začnou umírat tak rychle. A ani jsem to neudělal já. Jak se jmenujete, madam? Zabiju. Umřel jako hrdina na dámských záchodech. No vidíš to, jsi blbá, kdybys nešla na pány, aby se to nestalo. O jeden hladový krk míň, no i když další se nám tam klube. To bylo krásný intro. 16 měsíců později. Ty vole, já jsem se stárla. Už jsem puberťačka. Bez tak už dělám i TikToky, vole. Ježiši Kriste, my tam opíkáme nějakýho pejska. Kde je miminko? To jsme snědli minulý týden. Ty umíš utěšovat děti, vole. Ty bys byla skvělá matka, škoda, že nejseš. Kéž by tady bylo mít, ano, ano.
už jim to sere, bez to pamatovat. Běž a už se nevracej. Udržuj oheň, ať nezhasne. No, jak bys mě mohl jen nasrat? Ježišmarja, sebou furt tahám toho černocha. Aha, to je jen fotka. Zapalovač! A kde jsou cigára? Už to zhaslo. Ta bude mít radost, vole. Co to je za psa, vole? To je nějaká divná rasa. To je rébus. To je ale rébus. Co s tím mám dělat? Tohle si strčím do nosu. Není brzo na jointa. To bylo trochu jednoduchý, ne? Když jsem naposledy rozdělával oheň já, to bylo trochu těžší. Au. Au. Já nepatřím do přírody. Spálit fotku Rýho. Ten bude dobře hořet. Samozřejmě, že jo, nemůžu spálit tu fotku. Sakra, Maju. Je na čase se otočit a obětovat jí. Odplížit se. Měj se, hezky. Jsi prozradila, ty krávo. Ona to dělala na schvál, svině, vole. Takže já skončím jako úplně sám, jo? Koho budu terorizovat? Potřebuji najít nějakou novou skupinu. No, můžeme začít tímhle pánem. Ježíš Maria, to jsou náročné quick time eventy. Opravdu upgradeovali ten gameplay. Rybí prsty. Bonebože, když vážím tak 20 kilo, to mi neříkej, že mě neutáhneš. Ano. Co to bylo za zvuk? To byl nějaký delfín, vole. Doufám, že umím plavat, že mi to mamka naučila. Ah, moje břicho. Mám křeče ve střevech. Mám halát, no. Těšila jsem se na pejska. Co to je za Titanic, pane bože? Dětský kemp. Ten kemp asi nedopadl dobře úplně. Takový tarik kemp, bych řekl. No, tak se trochu snaž. No, já si myslím. Je to dobrý, už mě začíná poslouchat. Krista, jsi tam? Jo, tam, leží tam, vole. Podívat se na mrtvý chodec. To není chodec, když je mrtvý, ne? To je mrtvý ležec. No, to není ona. Už jsi říkal, že byla na kosmetice, vole. Ztracena v lese? Nešťastná. Mohl by třeba hledat nějaký hříby, udělat si praženici. Sakra, jsou tady divoká zvířata. Tak to zapadnu. Tam nějaká zrůda. No, teď to říkám. Přece bys nesežral takovou hodnou holčičku. Nice to meet you, Sam. Nikdy nedávej jídlu jméno. Sam, where are you going? Kam jde pes, tam bude žrádlo, takže... A když tam nebude žrádlo, tak tam bude ten pes. Takže tam bude žrádlo. Hello? Hlavně nenápadně. Pejsku, doporučuji ti. Utíkej, dokud můžeš. Oh my god, thank you. Našel jsem jídlo. Co ty chceš? Podívej, no. Papání, to si ale dám, to si dopřeju. Mám nožík a pejska. Tak, jdu si dát dobrůdku. Co ty tady somruješ, čokle? Thank God. Díky bohu, není to čočka. Neškemrej, hajzle. Hey, don't beg. To je dobrůdka. Ajaj, ajaj, to se mu nelíbí. To je hajzl. Moje fazole, nech je. Ty svině, já jsem věděl, že ti nemám věřit. Sakra. Ten měl hlad. Hajzle, chcípni. A už mlátím psi, vole, sakra. Mám tě. Můžu udělat další čárku na zdi, vole. To je nepříjemný, on se napíchal na pastelku. No dobře, no. Kdyby to byl člověk, tak odejdu. Doufám, že ho tam nehodláš nechat, ty vole. Už ho máš dokonce i napíchlýho na tom roštu. Sakra. Sakra. Cítí ho krev. Jo, utíkej, aha. Tak to je běh. Nemůžu jít rychleji, to nejde. To by byla pětka z těláků, vole. Zachránci. To je Daryl po 50 letech, vole. 68. série, vole, Daryl Dixon. I think we're safe. Jste se mnou. Se mnou nejste nikdy v bezpečí. To je paráda. Ty pěkně tam rovnou odnese. Ten je ale hodnej. Neptejte se na blbý otázky, nechte mě bejt, vidíte, že mi není dobře. Když bych chcel nejvíraz, budou mě muset nakrmit. Oh, shit. To je Mace! Já jsem to věděl, to je Mace! You don't kill dogs. Myslím si, že tenhle YouTube kanál se ti bude líbit, kámo. Clementine? Yes. Vezmeš si mě? Tak tady bydlíte. Tady se mi bude líbit, pěkný domeček. Jo, teď se otřísknu. Kolik jsem toho vychlastala. 8 paráků, asi moc. Ajaj. Moji noví kamarádi, nová skupinka lidí. Tak to jsou ti šťastlivci. Jdem utíkat. Pryč! Ty vole, on po mě vystřelil. To snad nemyslíš vážně, tak tebe, Borče, nebudu mít rád. A to jsem si myslel, že když máš kšiltovku, že budem kámoši. Bude nějaký místní debil, vole. Já jsem postižený. Okay, she's just scared. Ten má pro mě slabost, toho musíme využít. Já si myslím, že týpek chce být jediný ve skupině, co má kšiltovku. Proto mě nemá rád, proto na mě žárlí. To bude velká rivalita mezi kšiltovťákama. Dobrý nápad. Cosplay na Rýho. Koho požádáš o pomoc? No one's gonna volunteer to do that. Kámo, smutné oči.
I'm on your side, kid. No need for a guilt trip. Sakra, prokoukl to. Ten za mě bojuje. Možná je to trochu podezřelé. We can lock her in the shed. Cože? Do kůlny? Ta ruka bolí, pomož mi. My arm really hurts. Taková větší psí bouda, nebudu si stěžovat. Doufám, že nebudete tak hloupí a nenecháte tam nějaký nářadí, kterým uteču ven, to byste byli úplní kreténi. A vylezu ven a oni ještě ani nestihli dojít do baráku, takže si mě hnedka všimnou. To bude určitě nenápadný, plný barák lidí a já jsem určitě v loupu. Ten to má těžký, vole. Jsem právě nešťastný. Prdele, jestli mě načape s jinou ženskou, bude průser. Nechal si mě v té kůlně, hajzo, začnem výčitkou. To vždycky zabírá. Sakra. Říkám, počkej pár let, furt to nezabírá. Bude to zlý, pokud zjistí, že spolu bavíme demový dírat, hajzla blbýho. I don't wanna have to tell her. Motherfucker, I found you some bandages. Co jsi mi to dones, kondom, vole? I got you a juice box in case you're thirsty. Ty brďo, není to otrávený? Jablečnej nepiju, nebyl by pomerančovej. Pro otráveně, to byl kokot. Jdem se jim vloupat do baráku a vyrabovat to tam. Čuva, že se jim vloupal pod barák, doufám, že tady nejsou myši. Doufám, že tady nepadají hovínka, že tady není jedna latrína nahoře. Že nepůjdu a nepřistane mi fekál na palici. Já jsem si zlomil svůj vražený nástroj. Či mi teďka podřežu všechny? Cože? Nikomu nic neříkej. Jinak cípneš, ty čůzo. Ahoj. Jméno ti říkat nebudu, ještě bys mě stalkovala. Budeme kamarádky? Ty se chceš se mnou kámošit, jo? To ti nedoporučuju. Vlezla ženská, to je strašný. No proto. A sakra. Našli mě. Já nikam nejdu. Já se jich nebojím. Očividně jsem nemusel nic dělat, to je fakt skvělý. Tak, a je na čase udělat operaci. Stravku jsem sice nevystudovala, ale kriminálka Las Vegas mě mnohé naučila. A ať si nepopletu tu dezinfekci s džusem, to by bylo blbý. Cucni si trošku cukru, tohle si náramně užiju. Ustoupit v žádném případě, spíš přistoupit. Ty vole, mě tam narostla plíseň. Prach smajlík. Usměj se, čuráku. Abych se trefil. Tak to šlo dobře. Krista mi to ukazovala. Já jsem jí zašíval po tom, co jsme jí udělali císařský řez, že? Tak, napřed to rozřízneš, vyndáš miminko a pak mi to zašiješ tady tou nítí. Kolik stehů? Aspoň 4, ne? Foj. Tolik kečupu. Dobrý, operace se povedla, vypadá to celkem hezky. Ani doktor by to neudělal tak precizně. Zapijem to džusem, vole. Bože, jakmile něco spadne na zem, znamená to, že to musíš zvednout. A jakmile musíš udělat něco takového, tak to znamená, že přijde nějaká zrůda. Tak, jak mě to učil Lee. A teď jste tady, jo, teď jste přišli. Mistryně výčitek. Neudělala jsem to sama. Borec bude, do prdele. Tak co je na Véču, můžu si vybrat? Jak je nasraný, sakra, ona to přežije. Já jsem chtěl být jediný kšiltovťák v místnosti. Nic jsem neudělala, pane, já jsem nevinná. You are not to be trusted. Jseš chytrej, Borče. Stay away from my daughter. Teďka mám najednou chuť se s ní kamarádit, vole. Tady ten naivní blbeček. Ty jsi mi donesl jídlo, děkuji ti. Já jsem ale good guy. Tak co, kšiltovťáku, přišel ses omluvit? Choval ses jak čurák, no to rozhodně ano. Přehnal jsi to, hajzle. Ona si dovolila odmítnout mou omluvu? To je svině. Najít nějakou skupinku lidí, která mě bude živit, no. Třeba vy. Jsem jenom malá holka. Ne, takhle se mnou nemluv, krávo. Aby jsme tě mohli pomlouvat, debile. Kšiltovťák blbej. Jak žárlí. On se baví s ňou. Jesus, Mary and Joseph. Tady byl nějaký večírek, ty vole. Keep a lookout on that tree line. No i bacha na les. Chceš říct, že ty stromy můžou oživnout taky? No, můj baťužek. Ajaj. To je ten gauner. Ty bys chtěl napít?
Je mi líto, mistře. Just lost my footing. Damn it. God. To by taky kousl pes? Já si mám vybrat, za kým půjdu, jo? No tak, tady je jasná volba. Tak jo, kšilťovňáku, užij si to tam. Dětku, já ti to usnadním, jo? Já se netrefila, sakra. Blbečku, tím se má střílet, ne mlátit. No tak to je paráda. Tak to máme opravdu krásný výchozí bod do další epizody. Takže vám moc krát děkuji, přátelé, za pozornost u tohoto videjka. A pokud chcete, abych pokračoval druhou epizodkou, což si myslím, že bychom mohli, tak dejte lajčíček a napište krásný motivující komentáříček. Děkuji Patreonům za podporu tohoto kanálu a pokud se k ním chcete připojit, tak odkaz na Patreon nalezete v popisku, včetně dalších odkazů na sociální sítě a jiná hovínka. Mějte se krásně a sumejs a nazdar. Kryplosauři.